Ok, tak čus, já dám nového videa ze hry Minecraft a jo, dlouho nevyšlo nový video, další video a je to díl 7 a jenom taková malá vsuvka, že vlastně u Minecraftu, když je díl 10 potom, jak je to třeba obravka, tak to neplatí se filmy hosta u Minecraftu, jo. Co to bylo? Jo, tak to jenom neplatí, protože já mám takovou blbou verzi. A jinak po dlouhé době zase je video, takže čus. A jo, minutu to zase okecávám. A nashledanou. Já se jdu radši vyspat. OK. V minulým díle jsme tady udělali psy. Se mě půjdeme kouknout. A to jsou tady moje boudu. Tady jsou. Koukejte, maličně. Pustíme je? Pustíme? Nepustíme je? Teď namosujete, ono to slyší, jo. Jo. Je to fakt po dlouhé době. Ty jo. Ale na procházku s nima. Pojďte. Krása. A pojďte za mnou. Tak. Já vůbec nevím, co budem dělat. Jo, ještě vám chci říct jednu věc, než na to zapomenu, že kdybyste chtěli, abych třeba udělal room tour, tak jako není problém, kdybyste tady dali aspoň takový 3 lajky, jo. 3 lajky, dal by se odběr, kámo. Tak kdyby tady bylo aspoň takový 3 lajky, tak by to bylo hodně dobré. A udělalo mě to dost velkou radost. A kdyby tady ale nebyly žádný dislikey, jo. To by ještě nemuseli tady být. A počkej. Tam jdou? To je jedno. A kdyby tady nemusí, ale kdyby tady nebyl, tak by to bylo samozřejmě lepší, jo. A bych natočil room tour. Jo, já teďka totiž mám ráno totiž musím budit 7, že jo? Nebo 7 nějak. Mám školu online, že jo? Takže potom ji mám třeba do 11 spíš. A to. A potom jdu dělat ty úkoly. Potom dělám něco jiného. A potom si chvilku zahraju, mám oběd. Je to hodně. Já mi teďka nechám otevřeno. A jo, my se asi tady budeme kouknout. Bum. Jo, ne. Já ne. Ještě, já nevím, co budu dělat tady s tím dřevem. Já jsem nechápu. My jsme ho prostě natěžili. Nebo já jsem natěžila asi 2,5 stáku nějak, skoro. Tohle tady teďka máme, jako. To je asi jedno, protože já teďka půjdu stejně do jeskyně. Než se uvidíme v jeskyni. OK, já jsem tady už něco málo vykopal, protože mám nějaký jeskyně, jako jste viděli už v minulých dílech a ještě tam nebylo, jo. Takže já se teďka budu tady potom koukat. Mám si tady torčku a jo, kouknu si prostě. Jestli tady není nic. Docela by se mi ale hodilo jako uhlí. No a tak. Víš ty diamanty, irony.
Lidi, já jsem slyšel teďka zombíka a nějakou vodu. OK, lidi, já asi já tam asi nebudu chodit. A to, nevím, do jeskyně asi nepůjdu teďka, ale máme kameny, dobrý. A ještě, nevím, co bychom teďka mohli udělat. Nevím, kam půjdeme. Nevím, slyším tady zombáka. Jo, a nebo kdybyste tady dělali 3 lajky, tak bych možná zvětšil třeba reakční video, jo? Ale já tu dávám tu horu a uvidíme na té hoře. OK, já jsem teďka tady na hoře. Jo, a je tady taková malá jeskynka, taková docela super. A já se tady načiším trochu okolí. Jo, a mám trochu, mám nějaký lebry ještě. A teďka půjdeme domů, já vám něco ukážu. Jsem se tady vystavil. Počká, jak to bylo. Jo, tady. Dobrý. Tak, teď jsem se tady vystavil. A já to chci takhle udělat, že to tak povede most přes tu řeku, přes tuhle řeku. Tady a tady postavíme, že jo? Jeden, von toto. Uvidíme se až doma. Ty vado, ne, tady se nacházejí na story, dobrý. OK. Já teďka to, jo, to je jedno. Dobrý, já jen ještě to nebudu otevírat, ale zabudu tady toho pavouka. Kámo, pavouku, pojď na férovku. Bum. Yes. Tak, a teďka asi vytěžíme nějakou tu hlínu. Tak, my už ten most máme hotovej. Ty už to. To je tak dobrý. Ale musíme procházet přes tu, plavat přes tu řeku. OK, tady udělám parkouristu. Udělám tadyho. Jo, a kdyby mohli vyvíjet teďka ten room tour, nebo reakce na někoho. Jo, a já se tady kouknu z tohle kejsky. Jasně. Nevím, jestli tam mám chodit. No, to ne. Když to tady padne aspoň jeden like, co věřím, že tam od ty dá. Jo, tak to bude příštím díle. Toto. Zkoumat. Hodím sem toto. Jo, uvidíme se doma. Jo, doma. Ale ještě než se uvidíme, tak a uděláme jednu věc, já se natěším hlínu. A vy už možná, vy, že se nás bude čekat. Jo, možná už to víte. A možná to nevíte. To ponatěžím. Vytěžím. Chodím se. A jdeme na to 3, 2, 1. Tak, 3, 2, 1. Tak máš špatně. 3, 2, 1, tak. A jo, my jsme doma. A tohle by bylo opravdu, myslím, že všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád moc za like a odběr. A u dalšího videa se na tebe těším a
Zatím se měj a čau.